Dobrý den, milí diváci, Cest k sobě. Je to celkem neuvěřitelné, ale zase uplynul měsíc a jsme tady zase společně, abychom se dneska podívali na to, jak bude vypadat červenec. Kdo zná moji práci, tak ví, že nepůjde o predikci, ale spíš se podíváme na témata, která červenec přináší i v souvislosti s energiemi, které jsou pro něj typické a jako obvykle to spojíme i s astrologickým nastavením. Ono totiž to nastavení zodiaku, zvěrokruhu, kterým vždycky v daný měsíc procházíme, hodně přesně vystihuje, co se dá očekávat a co ten daný měsíc přináší. Měsíc červenec je ve znamení raka a lva. Převážná část července bude o tom rakovi. Do lva se budeme překlápět, respektive slunce bude vstupovat do období lva 22.7. ve 22.07. To je tak jako vtipně uchopené, že to si nelze nepamatovat. A určitě se potom budu věnovat chviličku právě tomu přestupu z raka do lva, protože to je energie, která se úplně nepodporuje. Nejde možná úplně proti sobě, ale rozhodně je spíše konfliktní. V současné době jsme ale v období raka a ten rak je o vodě, je o hluboké vodě, která přináší možnost práce s emocemi. A to bude určitě dominantní téma těch prvních dvou třetin července. Je léto, já osobně považuji za léto vlastně celý červen, červenec a srpen. Odjakživa vnímám tyhle ty tři měsíce jako letní. Přestože astrologicky jsme do léta vstoupili samozřejmě letním slunovratem 21. června. U slunovratu bych se ještě maličko pozdržela, i když se mu věnovala vlastně ten minulý vstup tady společný, ale opravdu tak, jak bylo možné vidět už z toho konce května, tak ten červnový slunovrat letošní byl mimořádný. Byl dlouhý, byl velmi silný, velmi, asi bych zvolila slovo objevný. Objevoval nebo nám umožňoval objevit mnoho v nás samotných. A ta témata, která nám vynesl, můžeme teď zpracovávat v průběhu celého toho dalšího období, celého léta v podstatě. Celé léto je obdobím slunce, je to období, kdy toho slunce máme nejvíc a slunce je yang. Slunce je yangová energie, je to síla, síla v nás i síla, kterou jsme podporováni. Yangová energie v nás vyvolává touhu a potřebu jednat, konat, dělat rozhodnutí, dělat konkrétní kroky a činy. A to léto je proto ideálně nastavené. To není nějak v rozporu s tím, že mnoho z nás má také na léto třeba naplánovaný nějaký odpočinek. Protože právě to, čemu říkáme dovolená, je od toho dovolit si. Dovolit si udělat něco jinak, dovolit si vystoupit z takových těch cyklických životních procesů, abychom si umožnili vidět sebe i svůj život jinak. Období raka je velmi těžko uchopitelné v kolektivní úrovni, protože ta račí voda, jak je velmi hluboká, je taky taková velmi rozprostřená. Takže ta témata je velmi těžké nebo řekněme obtížnější sjednotit na kolektivní úroveň. Spíše je to období, celý ten červenec je obdobím, kdy se máme velmi soustředit, což nás už k tomu vedl ten slunovrat. Soustředit se na sebe. Řekněme, soustředit se na sebe, dostředit se dovnitř, ale zároveň se neuzavírat. To soustředit se na sebe neznamená uzavřít se v sobě, uzavřít se před světem nebo uzavřít se světu. Zůstat v sobě ale otevřený je takové spojení slov, které mi tam k tomu červenci jde nejsilněji. A tady opravdu je třeba říct, že ta témata jsou velmi individuální. Ale nosnou energií jsou zde emoce. To znamená práce s emočním tělem a práce s emocemi. A k emocím nastupuje další takový aspekt, a to je strach a vůbec práce se strachy. Asi se tady dneska budu možná i v některých úrovních a aspektech opakovat, ale myslím, že to vůbec nevadí.
Jak práce s emocemi, tak práce se strachem vyžaduje stejný přístup, dalo by se říct. A to je absolutní přijetí. Neblokovat sám sebe v tom, co cítím, případně čeho se bojím. Je to vlastně ten strach, navazuje na ty emoce, souvisí s nimi. Emoce je reakce fyzického těla na danou situaci. Emoci jako takové v podstatě nelze zabránit, ale nemusím ji plně prožívat. Jako když si představíte tu emoci jako vzedmutí vlny emočního těla, tak záleží potom na mě, jestli se do toho ponořím a zaplavu si v tom nebo ne. Emoční tělo, naše emoce, které probíhají v emočním těle, to emoční tělo je propojené s ostatními mými těly, s mentálním tělem, protože to, co cítím, to, co prožívám v těch emocích nebo skrze emoce, samozřejmě ovlivňuje i moje myšlení. A naopak, moje myšlení ovlivňuje moje emoce, takže to propojení emočního a mentálního těla je velké. Zároveň to ale ovlivňuje i můj psychický stav, takže moje duševní rozpoložení, a ovlivňuje to také moje fyzické tělo. Protože když, zejména tam, kde se bráníme, kde si zakazujeme prožít emoce, kde se jim bráníme, to fyzické tělo jako takové, protože emoce jdou přes vodu a to je ve fyzickém těle, je tam spousta, 70%. To fyzické tělo je z toho potom unavené. Jo? Když se, jako když pořád stavíte barikády něčemu, co má protékat, to když má vámi protékat nějaká emoce, a vy neustále v tom fyzickém těle vytváříte přehrady, tak je to fyzické tělo logicky potom z toho velmi unavené. Čili všechna ta těla, všechna naše těla, s výjimkou jednoho, jsou účastná těch emocí, které námi probíhají. To tělo, které se toho nezúčastňuje, respektive nemusí, je naše tělo duchovní. Vy si opravdu představíte, že všechna vaše těla jsou ponořená do té hluboké račí vody, ale ten duch je nad tím. Duch je neplavec, řekněme, jo? Když mu dovolíme, aby byl neplavec. Takže ten duch se vznáší nad tou vodní hladinou a může pozorovat všechna ta těla ponořená do té emoce. A z pozice toho ducha je potom možné udělat to rozhodnutí, nakolik nechám i to své vědomí vtáhnout do toho, co prožívám. Protože samozřejmě, když se bavíme o emocích a o tom, že s nimi máme pracovat, tak rozhodně se nemusíme obávat a očekávat jenom emoce nepříjemné. Naopak, to je takový zase náš program, jo? Že jak se začneme bavit o zpracovávání emocí, hned nás začnou napadat většinou ty emoce, které vyhodnocujeme jako negativní. Ale my si můžeme přát a můžeme si dovolovat prožívat taky příjemné emoce. A tam už právě potom se toho chci zúčastňovat celé, i tím duchem. No to ne úplně jako jde, když bychom to vzali do důsledku, ale jako je. Ponořím se do toho se vším, když jsem si vědoma té radosti, kterou prožívám, a tam většinou nemám problém, že bych jí brzdila. Že? Když jsem si vědoma toho, že prožívám smutek nebo jako nespokojenost nebo vztek, tak tam už nastupuje třeba taková ta potřeba se tomu nějakým způsobem bránit a nedovolit si to. To právě není úplně nutné. To, co je dobré u té emoce, když už ji vnímám udělat, je uvědomit si, jestli v tu danou chvíli odpovídá tomu, co prožívám nebo ne. Protože jak už jsem říkala, a říkám to často, to není nic neznámého, emoce je reakce fyzického těla na to, co prožívám. Takže když teda pozoruju nad tou hladinou, jako ten duch, z pozice ducha, svým vědomím, tou úrovní vědomí, která je neponořená, pozoruju, co se mi v tom těle děje, a jsem si vědoma toho, že prožívám nějakou emoci, tak se podívám z toho nadhledu na to, jestli ta emoce odpovídá tomu, co teď zrovna prožívám. Jestliže se dívám na smutný film, je logické, že cítím smutek a pláču. Jestliže se dívám na komedii a cítím hluboký smutek a pláču, vnímáme ten rozdíl. Není to stejné. A to jsem zvolila jenom takový velmi jednoduchý příklad. Takže když jsem si vědoma emoce, která probíhá mým tělem, nesnažím se jí bránit, nechám jí probíhat, ale podívám se, jestli ta emoce odpovídá tomu, co teď prožívám. Pokud zjistím, že ano, opravdu není důvod ji nějak tlumit a nechám ji doběhnout, můžu s tím pracovat tím způsobem, to je stará pravda, že
použiju své mentální tělo, svoji mysl, vědomou mysl a upnu pozornost na něco jiného, než co mi vyvolává danou emoci, která se mi nelíbí. Když se mi ta emoce líbí, tak mám potřebu s tím něco dělat a měnit, toto je jasné. Když ale zjistím, že prožívám emoci, která naprosto neodpovídá tomu, co teď prožívám, a je pravda, že tohle už se nám moc často neděje, ale všichni asi chápeme, o čem teď mluvím, protože to je něco, co se nám v minulosti dělo velmi často, že jsme prožívali emoce, zejména k minulým událostem, kdy v podstatě nějaká vzpomínka v nás evokovala nějaké ublížení, nějaký pocit viny nebo nějakou naší vlastní chybu. A my jsme prožívali emoce k situacím, které ale v danou chvíli byly už dávno minulostí. Neděje se to už moc často a ještě méně často, ne, více často, je to obráceně. Tohle bylo dříve častější. A teď je častější to, že prožíváme emoci. Já jsem se musela podívat na tu časovou osu, jako tam jde tam a zpátky. Více prožíváme ty strachy a emoce nepříjemné, emoce, které vyhodnocujeme jako nepříjemné směrem k budoucnosti. To nám ještě jde hůře oddělit. Já se ještě k tomu vrátím, abych nemluvila zmateně, občas někdo vyčítá. Tak prožívám emoci a zjistím, že v přítomném okamžiku se neděje nic, co by mělo mi oprávněně danou emoci vyvolávalo. Většinou zjistím, že v minulosti to není. Ale může to být v budoucnosti. A tam je to právě nasedá na ten strach. Protože pokud prožívám nějakou emoci, většinou spíš strachovou, ke které nezakládá přítomný okamžik žádný důvod, tak se pravděpodobně bojím něčeho, co bude. Respektive jestli to bude. Co udělám až, jak se rozhodnu až, co se mnou bude. Taková obligátní otázka. Co se mnou bude? Jo. A jelikož to nevíme, protože ta budoucnost prostě není daná definitivně, tak bych to řekla přesněji, tak to v nás vyvolává určitý neklid a tam potom můžeme opravdu prožívat emoce, zejména ty strachové emoce, které nepatří k tomu přítomnému okamžiku, protože v přítomném okamžiku se neděje nic. Je to asi tak, jako když máte obrovský strach, úplně jako nervozitu a strašný vnitřní neklid, protože nevíte, jestli se máte dát doprava nebo doleva. A když se soustředíte na to, co je teď, tak si uvědomíte, že vůbec nejste na křižovatce. Jste na cestě, která vede pouze rovně. A ani nevíte, jestli nějaká křižovatka je před váma. Ale vy prožíváte obrovský strach, kam se dá. Přitom není vůbec teď čas se rozhodovat. A tohle se nám děje ještě poměrně často, docela často to v individuálních konzultacích řešíme. Že vlastně nám ty strachy vytvářejí takovou prázdnotu před náma. Ono totiž pořád určitá část naší mysli jede v lineáritě. V lineáritě času a vlastně na té časové ose. Takže když se jakoby soustředíme ten přítomný okamžik, vím, kdo jsem, čeho jsem součástí, kde teď jsem, co dělám. Vědomě jsem tady a teď. Ale zároveň v tuhle tu chvíli, tady a teď, jsem si vědomá toho, co bylo. To znamená, jakoby, když stojím na té časové ose, zády k minulosti a čelem k budoucnosti, tak jsem si vědomá toho, co mám za sebou. Ale absolutně nevidím, co mám před sebou. A jakmile nechám tu mysl, ale i ty emoce celou sebe uletět z toho přítomného okamžiku, tak ona se rozletí a ono není kam. A tam potom můžeme narazit na vlastně strachové vzorce a strachové programy v nás, které nám tam začnou operovat na té vlastně nevědomé úrovni a začnou v nás vytvářet emoce, které vlastně nepřísluší k tomu přítomnému okamžiku. A tohle nám jde velmi dobře a ta energie slunce, která je teď velmi silná, nám umožňuje s tím velmi efektivně pracovat. Efektivita je slovo nebo vlastnost, která patří ke lvům hodně a ty lvy nás v tom červenci už také navštíví potom ke konci. Račí energie je opravdu energie emoční a velmi individuální. Každý z nás má svoje vlastní témata,
na kterých můžeme teď pozorovat, jak jsme jiní. Ne navzájem od sebe, ale sami v sobě jiní. Děje se nám to už několik měsíců, vlastně celý ten rok 22. Ale během toho léta můžeme očekávat i v tom červenci, že to bude sílit. Prožíváme situace, které známe, ale sami sebe v nich nepoznáváme. Situace, které by v nás vyvolaly strach, nebo možná vztek, nějakou nelibost, nespokojenost, možná také pocit vlastní nedostatečnosti, neschopnosti, nás naopak posilují, rozradostňují a velmi, vlastně nám to přináší velmi příjemná překvapení. Já si tady dovolím nějaký osobní příklad. Po tom minulém videu, které jsem vydávala vlastně jako tady takový ten náhled na červen, mi přišel mail od pána, který vlastně byl velmi nespokojen. Strašně nespokojen s mým vystupováním, je chaotický a že to nemá hlavu a patu a že plácám a tak dále, což jako je v pořádku a každý má nárok na svůj názor, s tím nemám problém. Ale mimo jiné tam zmínil, že můj projev je neskutečně jinový. Vlastně asi, co ho na tom nejvíc dráždilo, že můj projev je velmi jinový, je ten neučesaný a tak, to nemá žádný scénář. A vlastně já jsem se strašně zaradovala, mě to strašně potěšilo, ten mail, protože se léta snažím být jinová. Já jsem žena a to znamená, jsem jinová. Můj projev je jinový. Většině mých klientů, ať při osobní konzultaci nebo na seminářích, můj projev vyhovuje. Vždycky na to upozorňuji na začátku, že jsem trošku taková jakoby chaotická, protože můj způsob práce, moje vedení tímhle způsobem prostě funguje. A jakož mám takovou poměrně vysokou laťku sebekontroly a dost o sobě pochybuju, tak mě vlastně tenhle ten mail, který mě měl urazit a dehonestovat a poškodit, strašně potěšil a způsobil mi obrovskou radost. A já jsem úplně jako nepoznávala sama sebe právě v tom, že jsem říkala, tohle by mi přišlo před rokem, takovejhle mail, tak bych se asi lekla. Asi bych z toho byla smutná a hodně bych o tom přemýšlela. Snažila bych se asi něco změnit a řekla si, možná na to nějaká pravda, možná bych si měla udělat nějaký scénář na to natáčení. Kdyby mi přišel takový mail před 2 lety, tak by mě to asi úplně rozebralo. A teď prostě si řeknu jenom fajn. Jo, prostě pro někoho jsem příliš jinová, ať použije daný čudlík a vypne si mě. Prostě. A úplně v klidu. Vlastně mě to velmi potěšilo. A uvádím to jako příklad, protože to je něco, co teď žijeme. Jo. Mně osobně se tohle teď děje poměrně často. A opravdu na situacích, které před pár měsíci nebo lety by byly, prostě nazvala bych je absolutní katastrofou. Jo. A teď se mi stalo, že se mi taky kamarádka se mě ptala na určitou událost, jak dopadla. A první, co mě napadlo, bylo katastrofa. Je to prostě katastrofa. Ale nenapsala jsem jí to, protože v tu chvíli mi napadlo, ale ona to jako není katastrofa, to byla ta programová myšlenka, první, co mě napadlo v té hlavě, katastrofa. Ještě před rokem, před půl rokem bych ji napsala, katastrofa, prostě byla to katastrofa. Ale já jsem si říkala, není to katastrofa, protože ta situace sice je velmi nepříjemná, dopadla úplně jinak, než jsem očekávala, ale ukázala mi naprosto přesně, co jsem potřebovala vědět. A já mám teď už naprostou jistotu v dané situaci, už nemusím pochybovat. Ukázaly se mi informace způsobem, které mi umožňují se nějak posunout, nějak rozhodnout a nějak dál prostě ten svůj život vést. A aniž bych tam měla jakékoliv pochybnosti o tom, co se děje. A nepovažuji to za katastrofu. A děje se to i celé řadě lidí kolem mě, mým klientům, mým přátelům. Prostě dějí se věci. A čím dál lépe docházíme uchopit ten fakt, že se nedějí mně. To, že lidé něco říkají, nějak se rozhodují, nějak žijí své životy, nesouvisí se mnou. A jak já žiju svůj život, souvisí se mnou. To je výsledek mých rozhodnutí. A tohle je ústřední téma raka a prvních 2/3 července. Jenom ta témata jsou pro každého z nás jiná. To individuální téma, jestli je to vztah nebo práce, to může být i víc záležitostí najednou, nemusí to být jenom jedna. Ale společný je tam ten prvek toho překvapení, jak dokážeme na stejnou situaci, kterou jsme třeba prožili víckrát, jenom v ní najednou vidíme ten vzorec, jak se nám tam ten vzorec opakuje. Ale místo, aby nás to strhlo na kolena, se tomu dokážeme zasmát a říct, aha, no jo, takže další v řadě. Jo. A jdeme dál, prostě jdeme dál s takovou jakoby lehkostí. Neříkám, že tam k tomu není určitá bolest.
ta bolest tam je, ale zase důkaz, který můžeme přinést sami sobě, že prožívaná bolest nemusí být spouštěčem k utrpení, protože utrpení je zbytné. Bolest je nezbytná, bolest k životu patří, ať už bolest duševní nebo bolest fyzická, protože bolest je ukazatel, je to určité vodítko. Jo? Bolest je i očistná, znamená duševní bolest, když je zvládnutá, jo? Je svým způsobem očistná. Ale skutečně utrpení je už vyšší level, řekněme, kdy já tu bolest, kterou prožívám, vědomě nebo nevědomě, přijmu jako nástroj na spuštění utrpení. To znamená, něco mě bolí. Stane se mi něco smutného, nepříjemného, bolestného. A já se rozhoduju, že to přijímám, patří to k životu, bolest přejde, já to zvládnu. A nebo můžu tu bolest přijmout jako nástroj na to, abych rozvíjela myšlenky typu, že jsem chudák, všichni mě zneužívají, všichni jsou na mě zlí a já jsem oběť. Blablabla, rozveďte si to, jak chcete dál. Tyhle ty myšlenky, nemáme problém, aby jsme ze sebe vydolovali, těch jsme plní. Jo? A oni se nám nabídnou. Jo? Vždycky, když nás něco v životě zabolí, tak tyhle myšlenky, to znamená využít tu bolest jako spouštěč utrpení, se rozběhnou. Ale tohle bude velké téma až v srpnu, protože tam bude úřadovat lev v plné síle. A tohle je lví téma. Závislost na utrpení. Nicméně přichází mi to tady už teď, protože přeci jenom ten lev už se nás dotkne i v tom červenci. Když se teď podíváme na nějaké mezníky energetické nebo energeticky zajímavé dny v tom červenci, tak samozřejmě to bude úplněk. Úplněk v Kozoroku. To je 13.7. ve středu. A směju se, protože tam se střetne rak a kozoroh. A to teda může být docela náraz zajímavý. Kozoroh, rak je hluboká voda a kozoroh je velmi pevná země. Taková až trošku neústupná země. Když jsem se tam do toho dívala, co tam lze očekávat v tomhletom poměrně zajímavém kontrastu až střetu energií, tak mi tam přišlo, že opravdu to, co může tenhle úplněk zviditelňovat, jsou naše ambice, naše ctižádost a vnější hmota. To znamená jakoby náš úspěch, dalo by se říct, takový životní úspěch měřitelný hmotou. To nám může ten kozoroží úplněk celkem pěkně vytáhnout. Ale zase neznamená to, že nás to v tom má vymáchat, jenom nám to může ukázat téma, ne téma, téma je daný, stav. Náš stav. Stav našich hmotných věcí a to, jak jsme s nimi spokojeni. A pokud spokojeni nejsme, tak zase můžeme dělat jiná rozhodnutí, která nás mohou vést k tomu, abychom to změnili. Zároveň tady může nastat takový určitý kontrast emocí a fyzického těla, kdy se mohou ty emoční vlny ještě více dotknout fyzického těla. To znamená, pokud ta hmota, o kterou se opíráme, je taky naše fyzické tělo, je tam nějaká nespokojenost, tak ten úplněk nám to může více ukázat. I určité, jakoby, mi tam jde neduhy, nemoci, slabosti fyzického těla, může nám osvítit třeba návod nebo cestu, jak s tím fyzickým tělem pracovat efektivněji. Zase je tam už náznak té efektivity, kde se blížíme vlastně k tomu lvu potom. A to, na co si dát pozor určitě během úplňku v kozorohu, je žárlivost a závist. Nic proti kozorohům, ale tohle to jsou vlastnosti a vlastně takové jakoby odrazy temperamentu, který ten kozoroh, zejména ve spojení s tím rakem, může výrazně evokovat. Možná ne ve vás, ale v někom kolem vás. Protože samozřejmě tyto toky energií, kterých jsme součástí, působí na každého člověka, i na toho, kdo to nevnímá vědomě. Když to ale vím, čili jsem v tom vědomě ponořená, mohu s tím pracovat efektivně. Ale když to nevím, tak to se mnou mává. A opravdu ten kozoroží úplněk může tlačit, zejména v lidech, kteří k tomu nepřistupují úplně vědomě, tady hele, na ty temperamentní, na tyhle ty záležitosti temperamentu.
závist a žárlivost. Takže tam mohou narůstat tyto nepříjemné energie, třeba ve vašem okolí. Samozřejmě mohou i v nás. Každý v nás máme i tady ty spouštěče na závist a žárlivost. Zas, kdo říká, že nikdy nikomu nezáviděl, tak nelze asi úplně věřit, že jo? Závist je naprosto přirozená lidská vlastnost a občas ji prostě pocítíme a zase je možné s ní nějakým způsobem pracovat, protože to je zajímavý ukazatel toho, že se někde poměřuju, že se vymezuju někde. Jo? Když závidím někomu, můžu se nad tím tak jako pozastavit, zase jako ten duch je nad tím a můžu si jako říct, aha, co tomu člověku závidím, proč mu to závidím, co to ve mně vyvolává, je prostě takový ten sebezpit, jo, a závist je totiž emoce nebo pocit, řekněme, který jasně rozpoznáme. Závist známe, jo. Není třeba se bičovat za závist. Za nic není nutné se bičovat. Všechno, co cítím, co je mojí součástí, mi patří. Jenom tomu nemusím podléhat, jo. Nemusím to rozvíjet třeba negativními nebo zlými myšlenkami. Že bych někomu něco třeba nepřála nebo tak. Ale samozřejmě já to tady spíš vnímám v tom úhlu, že to spojení raka a kozoroha může tyhle energie tak jako skoncentrovat i v té úrovni toho kolektivního vědomí. Takže to na citlivější jedince potom může působit a jednak to může rozvědovávat tyhle naše struny a jednak to můžete pocitovat jako určitý tlak nebo až projevy, možná až agrese zvenčí. Jo? Někdy i od lidí, u kterých by vás to třeba překvapilo. Nebo byste to úplně neočekávali. Protože opravdu ten tlak toho kozoroha s tím rakem tohle může vytvořit. Takže to je jeden takový zajímavý mezník, který v tom červenci nás čeká. Potom tam bude samozřejmě novoluní, ale to si nechám až nakonec v těch meznících, protože před novoluním bude ještě právě to překlopení z raka do lva. Jak už jsem říkala, slunce vstoupí do znamení lva 22.7. ve 22.07. a rak a lev se úplně nemusí. Řekněme, že když si toho raka zase představíme jako tu vodu, tak lev je rozhodně neplavec. Jo, lev, takovým aspektem lva je právě, já to zkusím říct jako velmi obyčejně, lev se emocí bojí a lev se za emoce stydí. A rak je přiznává v plné šíři. Až to někdy přehání. Jo? Rak může být zase až jako emočně předimenzovaný, když to lev vlastně tak jako by nejradši tvrdil, že vůbec žádné emoce neexistují. Čili tam je velký rozpor. A teď to, co jsem řekla, jakoby o těch emocích můžeme brát jako metaforu. Ale obecně ty energie jsou skutečně velmi rozporné. Se tady trošičku teď odchýlím od toho konkrétního letošního července, protože právě překlopení z raka do lva nám dává možnost podívat se na to, co to vlastně je zodiak. Já tady nebudu tvrdit, že říkám nějakou obecnou pravdu nebo teorii. Zkusím popsat to, jak vnímám význam zodiaku, význam zvěrokruhu já, jak s tím pracuju. Nejsem žádný teoretik. Opravdu je to, co mám během života nastřádané z různých zdrojů, ať už faktických, literárních nebo intuitivních. Můžete si představit vlastně Zemi, která obíhá Slunce a během té dráhy eliptické se postupně nasouvá a zase vysouvá do jednotlivých částí té elipsy, že vlastně ten zodiak by měl být elipsa, ne kruh, ale ono to není důležitý, protože ve skutečnosti to slunce je jakoby prostřed, ta země obíhá kolem a tak, jak obíhá, prochází určitými výsečemi, kudy probíhají energie, energetické toky, řekněme, které jsou velice specifické. A už dávné civilizace, o kterých vůbec nic nevíme, mnohem dávnější než ty, které máme zmapované oficiální historií, si všimli toho, že energie na Zemi, i vnímání lidí, i třeba povaha lidí, kteří přichází, jejich duše přicházejí na svět v té dané energii, se mění, se liší. A jelikož připodobnit to zvířatům, přičemž ne všechna znamení zvěrokruhu jsou teda zvířata, máme tam žeho střelce, vodnáře, několik teda těch znamení nejsou zvířátka, ale to je jedno. Prostě je možné vnímat vždycky ten zástupný symbol
Vezmeme třeba ten rak, je zástupný symbol pro určité energetické toky, kterými Země prochází vždycky tady v tu dobu, kdy je natočená ke Slunci, k ostatním planetám a směrem do vesmíru tímto směrem. Ono se to taky maličko posouvá tím, jak se celý vesmír mění a hýbe, proto nezačíná to období vždycky ve stejný den a ve stejnou hodinu. Jo, ono se na to prostě posouvá. A čím si představíme opravdu, že to nakreslíme si kruh, do něj uděláme ty výseče a všimneme si toho, že daná výseč je vždycky, tu danou výseč je vždycky možné popsat nějakou charakteristikou, jak ty energie na nás působí, co přinášejí, co umožňují, co zesilují, co zeslabují. A tomu je potom možné dát nějaký ten zástupný symbol, což v zodiaku jsou ta zvířátka, střelec a podobně. Existuje také jiné teorie, které to rozdělují jinak. Pro nás, třeba pro některé z vás, může být zajímavý ten, říká se tomu astrologie 14, nebo smyslová astrologie, což která vlastně pracuje se 14 znameními. Tam kromě těch 12 známých je ještě hodonož a velryba. Já s tím moc nesouzním, teda musím říct, když jsem do toho trošku nahlédla, protože je pravda, že těch 12 znamení je vlastně málo. Oni se ty energie od sebe liší, jakoby vždycky na začátku, uprostřed a na konci toho znamení víme, že to je jiné. Také astrologie pracuje vlastně s těmi dekánami a ví, že třeba, když jste třeba střelec, tak je rozdíl, jestli jste v prvních několika dnech uprostřed nebo na konci toho období narození a je to jiné. Takže opravdu to období se proměňuje. Nicméně, když to zjednodušíme, tak opravdu Země během svého pohybu prochází výsečemi určitých energetických toků, které je možné nějakým způsobem charakterizovat, tak jako lidé máme prostě potřebu ty věci popisovat a to nově objevené zkoumat, popisovat, ideálně dát do nějaké tabulky nebo grafu, což vlastně děláme v tom zodiaku. Zodiak je v podstatě grafické zobrazení, že to graf. A některé přechody mezi některými energiemi nejsou tak ostré. My jsme se tady společně zmiňovali o přechodu z Berana do Býka, což bylo v dubnu, a tam opravdu ten přechod je velmi mírný. Naopak je možné vnímat, jak se ty energie spojují a v těch dnech, kdy ta Země prochází, Slunce přechází z Berana do Býka, tak je ta energie velmi silná. Ty energie se vlastně spojují a podporují se navzájem. Pak jsou ale znamení, kde ten přechod je velmi vyhraněný, a trošku jako problematický a vlastně přichází jako pád. To máme teď za sebou, protože to sem do těch změn patří blíženec rak. To jsme mohli krásně vnímat právě během toho slunovratu, který byl vlastně pod nadvládou ještě blíženců. A jakmile se to slunce překlopilo do raka, byl tam prudký pokles dolů a to hluboké ponoření. To je tam bývá taky takový ten energetický zlom velmi snadno navnímatelný. A rozhraní raka a lva je rozhodně vysoce rozporné. No, mi tam jde. To je, nejde mi tam úplně slovo konfliktní. On rak se lvem nejsou v konfliktu. Protože když by byli v konfliktu, měli by tu potřebu si spolu povídat a něco si vyříkávat. Oni se spíš k sobě točí zády. Jo, jako by spolu nechtěli mít nic společného. Jak říkám, rak je až předimenzovaný v těch emocích, ale v běry radši neměl vůbec. Jo, takže tam jako ani ta komunikace, jako vůbec se spolu nebudou bavit. A celý vlastně ten přelom z toho raka do lva letos můžeme očekávat opravdu prudké změny energií, které budou umožňovat takové vynoření nad hladinu, získání nového rozhledu a obrovskou chuť něco dělat. Jo, činy, rozhodnutí, jednání. Tak jak ten rak nás vede spíš k tomu soustředění se do sebe a vnímání těch emocí, práce s těmi emocemi, dovolit si ty emoce, odprožít si je a učit se být nad nimi, tak ten lev nás z nich může velmi rychle vytáhnout. Opravdu jako když vás někdo čapne za límec a vytáhne vás z té vody nahoru a řekne, no dobrý, teď jsi si to tam pěkně užil, hezky jsi se vykoupal, teď se na to dívej. No dívej, teď s tím něco dělej. Jo. Takže to, co jsi se tam naučil v té hluboké vodě, teď převeď do té hmoty, protože ten lev chce konat, chce jednat. A rozhodně nás bude vystavovat právě i tomu pokušení
vlastně v těch emocích, které jsme si tam dovolili v tom rakovi prožít, se trošku vymáchat a zatrpět si. My mu to už nedovolíme, my už mu to tentokrát nedovolíme. Nebudeme ty emoce brát jako nástroj k utrpení, ale budeme je vnímat jako něco, co nás učí a co nás očišťuje. Ten lev bude tlačit na efektivitu. Už jsem to tady řekla víckrát. To znamená, že to vynoření nad tu hladinu z toho račího ponoru nám umožní i třeba podrobněji si uvědomit míru efektivity v našem životě. Ten lev je oheň, který hoří všude. Na zemi, ve vodě, ve vzduchu. Prostě lev je absolutní oheň. A to znamená, že tady nemusí to téma se týkat hmoty, ducha, duše, mysli, ale může se týkat všeho. Nebo to může být u jednotlivců oddělené. To znamená, u každého to může být jiná oblast. Ale ta efektivita tam určitě bude úřadovat. Potřeba efektivity v životě. Ve kterém aspektu mého života je ta efektivita malá? Kde třeba ztrácím? Kde napínám hodně sil? Kam zaměřuju hodně pozornosti? Dávám hodně energie, ale nevrací se mi to. Přičemž tady máme ještě možnost více uchopit podstatu lásky, protože láska je neefektivní a je to v pořádku. Láska, zejména čím více se blíží bezpodmínečné lásce, je neefektivní, protože čím více lásky dávám, tím více ji dostávám. Takže tam není přímá úměra, respektive tam není ta rovnováha. Tak, není tam rovnováha. Jo? A nemusí tam být. V lásce nemusí být rovnováha, protože láska, která čerpá z bezpodmínečné lásky, není duální. Bezpodmínečná láska není duální, není kontrastní, nemá protiklad. Tudíž nemůže a nemusí být v rovnováze. No. Takže tam nám to umožní hluboce pochopit, prožít, procítit, že láska je něco, co je sice no samo sebou, mi tam jde. A že mohu, to je miluj svého nepřítele. Pro mnoho lidí stále neuchopitelný pojem. Jak můžu milovat svého nepřítele. Ale ono nám překvapivě přichází, že to možné je, ale je to jiná láska. Není to láska spojená s touhou, ať už touhou fyzickou nebo touhou pečovat. Je to láska, která je hluboká a založená na základním vlastně lidství. Láska k člověku jako takovému. A tohle je docela zajímavé, protože to mi sem jde teď úplně poprvé, že to bude téma, které v tom letošním lvím období, wow, a teď tam mám teda velký potvrzení, bude silný. No, těšme se na lví bránu letos. To bude teda potom až v srpnu. A letošní lví brána bude o soustředění se na srdce. Takže to téma lásky, které je tématem letošního roku, který je šestkový a šestka je číslo lásky mimo jiné, tak myslím, že ten srpen nám to může dát už plný palbě. A červenec to začne. A právě tím, že si dovolíme ty emoce, protože no, láska je o emocích. Lásku cítíme. Bezpodmínečná láska sice není cit, bezpodmínečná láska je energie, ale my ji vnímáme skrze své emoce a vnímáme ji jako cit nebo pocit. Takže i lásku lidskou i bezpodmínečnou a vůbec není nutné to oddělovat. Nás lásku nemusíme nijak klasifikovat, nemusíme ji nijak definovat, nemusíme ji škatulkovat, tabulkovat ani dávat do grafů. Láska prostě je. Jsme ji plní, naše srdce jsou schopná vytvářet neskutečné množství lásky. A tam tu efektivitu nemusíme hledat, ani nemusíme o ní usilovat. Tak nemusíme osilovat o efektivitu, co se týká lásky. Naopak, tam je lepší to úplně pustit a moc se tím jako netrápit, tou efektivitou. Něco jiného je pozornost. No, to, že někoho milujete, nebo milujeme, někoho milujeme, je něco jiného, než že mu věnujeme pozornost. Jo? Že si o toho člověka dělám starosti, myslím na něj, podporuju ho svojí myslí, potom případně ho podporuju i finančně, hmotně, tím, že o něj pečuju.
tam by to mělo být v rovnováze. Když už někomu věnuju pozornost, svoji energii, svůj časoprostor, tam by to mělo být v rovnováze. To znamená, měla bych tu pozornost a péči věnovat člověku, který mi ji vrací. Jakýmkoliv způsobem, to nemusí být stejným způsobem. Tam je dobré opravdu tu rovnováhu, což je vlastně potom výsledkem té efektivity. Ne, efektivita je výsledkem té rovnováhy, opačně. Tam je dobré si to pochlídat. Ale láska jako taková, ten cit samotný, ten mohu nechat plynout, nemusím tam nic očekávat. Je lepší vůbec nic neočekávat. Takže to je k tomu překlopení zraka do lva a potom už ke konci července nás čeká novoluní ve lvu. Tam to bude velmi zajímavé, protože to novoluní bude 28. července, ale luna bude ve lvu ještě 2 dny potom, to znamená 29.30. Čili celý závěr července, toho prvního už potom tam to bude dál, 31. července, ale ten závěr července letos, kdy ta Luna bude ty 3 dny v tom lvu stát velmi pevně a čeká nás tam to novoluní, tam je možné vnímat, tam jde rozjezd efektivity, zase to tady je. Je ten lev si tam naleze, už toho 22. a taková ta plná podpora té lví síly, protože lev je o síle. Jo, ne nadarmo je v tarotových kartách, na vlastně velké arkáně, na kartě síly je vždycky lev. No, téměř vždycky jsou i taroty, kde je jiné zvíře, ale téměř vždycky je tam lev. A ten lev prostě symbolizuje tu nekonečnou sílu, sílu vesmíru a sílu, která je v nás. A možnost vnímat to spojení té vlastní síly a síly vesmíru. Takže tohle novoluní na konci července nám může poskytnout obrovskou porci síly k novým začátkům, protože ten lev od nás bude vyžadovat potom ty činy a rozhodnutí a konkrétní kroky, které by měly být v tom našem životě už efektivní i ve hmotě. Měly by se projevovat v té hmotné efektivitě. Takže to je to, co mi tam jde, přichází, že takhle se chviličku zaměřím, propátrám si to tam. Nenapadá mě nic, co dodat, ale podívám se samozřejmě do karet. Musí. Úplně obligátní krok. A poprosíme si tedy ještě o doplnění toho, co máme nebo můžeme vědět o červenci a červencových energiích. Asi na to budu muset vzít brýle. Červenec. No, tak začínáme velmi dobře. Začínáme devítkou pohárů. Devítka pohárů je nejvyšší karta radosti. Je to splněné přání. A to jsou to ty emoce. Jo? Poháry jsou jednoznačně emoce. Možnost, co bych tam vnímala, co tam je pod tím. Možnost dovolit si prožít radost. Ať se děje, co se děje. Jakoby za tou devítkou pohárů byla schovaná devítka mincí. Devítka mincí představuje přání splněné v hmotě. A ona tam ještě není. Protože ty poháry představují tu radost, kterou mám z toho, že věřím. Věřím v to, že si zasloužím radost žít, že si zasloužím, aby má přání byla manifestována v hmotě. A že si dovolím všechny emoce, které mnou protékají, vnímat jako žádoucí, patřičné, obohacující a vlastně, že i z toho, co mě bolí, mohu mít radost. To je zvláštní. To může mnohé z nás překvapit, ale jak říkám, v podstatě to žijeme. Jo? A to je právě to, co nás dost často velmi překvapuje, že to, jak jsem zmiňovala, jo, ty situace, které prožíváme opakovaně, už třeba po několikáté v životě, ale vlastně se tomu dokážeme tak jako s lehkostí zasmát, říct, no zase, to je paráda. Jo? A ne, že bychom z toho měli přímo radost, že se nám třeba dějí věci, které jsou nepříjemné, ale dokážeme mít radost ze života i přesto, že se dějí tyhle těžké věci, nebo nepříjemné, něco, co bychom opravdu nedávno nazvali katastrofou, nám najednou takovou tu prostou radost ze života prostě neskazí. Jo?
Protože si, jak už to tady budu opakovat, jo, ale znova si uvědomíme, že to, co druzí lidé dělají, říkají a myslí si, se mě netýká. To nesouvisí se mnou. Jo. To znamená, že mě činy a slova druhých lidí nemusí připravit o radost ze života, když to nedovolím. No, je to překvapující, je to tak? Tak, ještě budu pokračovat. Tak, aby jsme neměli těch pohárů, máme tu 10. Takže, kde více pohárů, máme 10 pohárů. Já jsem dám obě, protože to jako nestává se úplně často, že by tyhle dvě karty byly tady najednou. A tam nemusím být teď já, jsou tam jenom ty karty. Poháry, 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 no prostě rak je rak a je to o emocích. Karty nám to jenom tady dokládají a doplňují. 10 pohárů je taková emoční naplněnost. To je fakt doplno. Jo. Užít si, no, znovu, užít si radost, ať se děje, co se děje. Protože, víte co, když se mi děje něco nepěkného a já se rozhodnu, že se v té bolesti budu nimrat, že si tu bolest budu přiživovat svýma negativníma myšlenkama a pěkně si v tom zaplavu a potrápím se, kdo se trápí? Já, anebo ten, kdo to způsobil svými slovy nebo činy. No, já se trápím. Má to smysl, abych se trápila, abych cítila bolest a utrpení pro to, co dělá někdo jiný? No, když se rozhodnu porýpat se v nějaké situaci svého života a začnu si tam říkat, nebo to řeknu, jaký jsem chudák, jak mi hrozně ublížili, jak jsou na mě zlí, jak mě zneužívají. Kdo v tu chvíli trpí? Já. A ten člověk, který to způsobil, o tom ani neví. Má to smysl, abych se trápila já, když já jsem nic špatného neudělala? Nemá, že ne? A na tohle je možné si vzpomenout ve chvíli, kdy se mi děje něco nepříjemného, a já mám tu možnost si zvolit, jestli se v tom políbu nebo nepolíbu. A je pravda, že ono někdy přijmout roli oběti a zatrpět si je úlevný. On to totiž nedá žádnou práci. Říct si, že jsem chudák, který ho všichni zneužívají. Nebo mu ubližují, nebo cokoliv, doplňte si tam vlastní slova. Jo? Takže je až překvapivé, jak snadno to jde. V současných energiích, protože ono je to podstata. Když podstata nové země. Podstata nové země je vytváření nového způsobu života novým paradigmatem. A nové paradigma je přesně tohle. Že situace, které se mi dějí, vyhodnocuji jinak, sama pro sebe. To ne, že bych je hodnotila někde, to, o tom referovala, ale sama sobě je vyhodnocuji jinak a rozhoduju se, že se prostě trápit nebudu. Protože nemá smysl, abych já trpěla, protože někdo něco řekl nebo udělal. Byť to udělal nebo řekl v souvislosti s mým jménem nebo mou osobou. Ale někdy to chce, řekněme, určitou kázeň. Určitou sebekázeň, doslova někdy nařídit si tento způsob myšlení. Protože těch programů, které nám velí jednat spíš tím trpitelským způsobem, je v nás mnoho. Tak, a ještě vezmu jednu kartu. Ještě vezmu jednu. Překvapivě poháry. Rytíř poháru. Jo? To je, vidíte, jak to krásně funguje. Nám to ty karty umí krásně doplnit. Máme tady poháry, poháry, poháry. Takže po 9 pohárů a 10 pohárů tady máme rytíře poháru. A rytíř poháru, podívejte se, co má v ruce. Pohár, který přetéká, je to srdce. On je zcela evidentně pohlcen sám s sebou. Musí být. Víte co, když sedíte na koni, který má navíc křídla, tak musíte být hodně pevně sami v sobě, abyste se na něm udrželi. Ale zároveň natahuje tu ruku s tím srdcem a má ho otevřený. Jo, takže to přesně být sami v sobě, ale zůstat otevřený tomu, co může přijít. Ten rytíř poháru většinou říká, máte co nabídnout a máte co přijmout. To je zákon přijímání a dávání. Když budu nabízet, budu dostávat. Když budu dávat lásku, budu dostávat lásku. Jo? Takže
Máme to tady samé poháry na ten červenec. Určitě to téma emocí prostě evidentně tady bude vládnout po celý ten měsíc. Takže si ho užijme. Přeju všem krásný červenec, ať už svítí sluníčko nebo prší, protože to je taky úhel pohledu. A když se nám zdá někdy, že je hnusný počasí, tak si vzpomeňme na to, jak dobře dělá přírodě. A zase to můžeme vyhodnotit jinak. Takže užijme si červenec, projdeme společně celým tím račím obdobím a překlopením dolva a někdy zhruba za měsíc se pak společně podíváme na to, co nám přinese srpen. Krásný červenec.